Již po třetí se na Veselském Komáru uskutečnila studentská zábavná akce Juniales. Hudebně pestrý a kulturně bohatý večer zorganizovali studenti jediné veselské střední školy. Celý večer proběhl pod taktovkou nekorunovaného lídra Vladimíra Urubka. Ten se zhostil také role speakera a pohotově komentoval aktuální situaci na place i mimo něj. Letem se tu objeví kapely Sleeping Gate a hlavní kapela večera bude Artemis. Samozřejmě nebudou chybět scénky studentů, bude tu taky tradiční volba krále a královny Junialesu, která bude velmi pestrá letošní rok. U nás je to už na škole tradice, že je Juniales. Majales máme třeba v Kyjově, tak tady ve Veselí bude Juniales. Tradiční Majales přenesli veselští studenti do měsíce června, proto také název Juniales a dali tak vzniknou jedinečné události svého druhu, na kterou se vždy dlouho vzpomíná. Jsem tady poprvé. A jak se ti tady líbí? No je to super, počasí vyšlo, je tu mega lidí, takže mazec jako. Letošní Juniales byl velkou premiérou i pro mladou začínající zpěvačku Marijku Riviálovou, která divákům zaspívala své vlastní skladby a sklidila s nimi velký úspěch. Zpívám si jen tak pro radost a pro lidi, když se jim to líbí. Zatím se to líbí snad všem, jako co znám. Jako baraké, věkové, rozdíly a tak, takže všem se to líbí, všem kategoriím, takže to mě strašně moc těší. Volba nového krále a královny Junialesu znamenala pro Tomáše Hájíčka ztrátu jeho ročního králování. Funkci musel předat nově nastupující generaci. Tuto skutečnost odstupující král pojal optimisticky a obřadně předal žezlo Junialesu čerstvě zvolené královské dvojici. Předtím ještě melancholicky zavzpomínal na právě uběhlý rok panování. Celý rok byl prostě skvělý, lidé mě poznávali na ulicích, zdravili, super. A jak se cítíš, když o tento titul přicházíš? Tak je to škoda, ale musíme dát příležitost mladým, protože my už jako příští rok maturujeme a čeká nás ta nejdůležitější zkouška. Tak... Večer se i přes proměnlivé počasí vydařil a na nedostatek účastníků si pořadatelé nemohli stěžovat. Vše nasvědčuje tomu, že Juniales se stal již nedílnou součástí života veselských studentů a nepochybně se s ním setkáme i v příštím roce.